dneska večer je tady úplně ten největší stěžený článek dneska večera. Teď to nikdo jiný je než majitelka agentury Memphis Agency. Tak tohle se zase líbí mě. A mám rád proužek. To rád by musela být. To by líbí pře sebe. Jinak kapelka taky parádní. Special Planet. Hodinky. Firma externí. Dneska večer, a to budu samotný, já si budu řídit. Samotného!